Příbrami na Chmelnici se konala regionální soutěž České šipky. Více nám o tom prozradil organizátor. Dneska tady probíhá regionální turnaj České šipkařské organizace. Je to v podstatě jako krajský turnaj. Kolik máte kategorií? Normálně jsou ženy, muži a dvojice. Žen se letos dnes přihlásilo jenom 7, takže ženy a muži hrají dohromady a po turnaji jednotlivců tedy proběhnou dvojice. Kolik máte celkově soutěžících dnes? Dneska je přihlášených 39 hráčů a hráček. Je to něco méně, než bylo v září na našem posledním regionálním turnaji. Nicméně na ten regionální turnaj je to pořád slušná účast. Jaký jsou pravidla soutěže? Hraje se 501 double out, hrajeme teda klasický šipky, 501 double out. Na 3 vítězní hrajou se skupiny, máme dneska 8 skupin, 7 je po 5, 1 je po 4 a 2 postupují do KO Pavouka. Soutěže se zúčastnila i česká reprezentantka. Co nám prozradila? Jak je těžké se dostat do reprezentace a co byste nám o ní mohla prozradit? Je to těžký, jelikož přibývá spoustu konkurence, kteří hráli dřív softové šipky a teďka začali hrát s náma stýlové šipky, takže konkurence je čím dál větší a udržet se v žebříčku na to, abyste prostě dosáhla na ten výběr té reprezentace, je opravdu teďka už docela těžký. A v reprezentaci je to ještě těžší, protože vlastně ta světová špička je prostě úplně na jiný úrovni, než to, co se hraje tady v České republice. A myslím si, že my jako celek Česká republika do toho máme ještě docela hodně daleko. A jak se závod líbil účastníkům? Dnešní soutěž je super, setkalo se tady hrozně dobrých hráčů a věřím, že vyhraju. No, tak už to tady známe, tak vždycky to bylo dobrý a bude to dobrý. Tady s klukama spolupracujeme ve českých regionálech, tak vlastně by mělo být dobrý. Je to super, ale nedaří se. Tak jak si dneska vedete v soutěži? Obyčejně normálně dobře, protože jsem hrál jen dvakrát, jsem dvakrát vyhrál a je to takový turnaj, kde se projeví ty talenti, příbramský, hrdinové a mládež. Já už to hraju 25 let, takže jsem takový matador, šipek. Takže mě to jakoby nepřekvapí, to je pro mě soutěž, pro lidi, pro diváky, pro mě zábavná spíš. Jak jste se k tomu dostal a jak trénujete? Tak já jsem se k tomu dostal v 17-18 letech, je mi 41. Bylo to normálně jenom jakoby z českého lidského charakteru. Chlap chlapovi, kdo ukáže, kdo umí víc. O pivo, o holku. A strašně mi to začalo bavit. Něco umět, něco hodit, ať to platí. A tak jsem u toho zůstal. A jak nakonec soutěž dopadla? V hlavním turnaji vyhrál Ladislav Šebek před Janem Hlaváčkem. Z žen byla nejlepší Vladimíra Tomarová, nejlepší juniorkou se stala Aneta Hocková a v kategorii dvojic vyhrál tandem Jan Hlaváček a Vladimíra Tomarová. Kdyby se někdo z diváků chtěl do soutěže přihlásit, jak to má udělat? V podstatě stačí, když přijde, je možný přímo tady na místě vyplnit registraci, to znamená přihlášku do České šipkařské organizace. Tam je poplatek 100 korun a platí to v podstatě už na pořád. A jinak ještě pořádáme čtyřkový turnaje, to je jako místní turnaj o stupeň níž a ty jsou v úterý u nás tady na Chmelnici, anebo v pátek v Biliáru a tam registrace není vůbec potřeba. Další závod na šipkaře čeká v dubnu na Dobříši. Příbramské Chmelnice, Veronika Bonková.